Takže středa. Vyrážíme na ranní běžkování. Odpoledne máme trénink desný, fotbalovej. Tady se maže, kluci se to učili si to mazat sami. Tak doufám, že to přeženou, aby mi to nejelo. Tamhle už jsou někteří připravení, někteří s tím ještě bojujou za zapnutím. Zkusím pak udělat nějaký video ještě z trati. Vyrážíme směrem k Jizerce, ale nedáme to celý. Jdeme za viadukt. Nemáme tolik času dneska. Nestihnout vlak.